Druhý ročník motopárty Java ČZ připravila skupinka nadšenců v Lubině. Počasí bylo do poslední chvíle nepříznivé, přesto akci neodvolali a vyšlo jim to. Dorazilo téměř 100 jednostopých vozidel. V sobotu hned od rána se začalo pod Vitřkovickou hrází rozléhat burácení motorů. Dali si tam totiž sraz milovníci motocyklů, aby pořádně rozjeli letošní motorkářskou sezónu. Původní myšlenka byla zaměřit setkání pouze na značky Java a ČZ. Nakonec se to i povedlo. Z 90% dorazili účastníci právě s těmito stroji. Přijeli nejen lidi z okolí, ale dokonce až z Pardubic. Účastníků bylo víc než v minulém roce, řekněme o 50%. A ten minulý rok byl takový více zkušební, kde jsme nazbírali zkušenosti, které jsme v tomto roce zúročili. Co se týče zásobování, doprovodného programu a večerního kulturního programu. Sraz bývá zatím pouze jednodenní. Centrum je v bývalém kempu pod Hrází. Dopoledne se nedočkavci bavili soutěžemi, po obědě celý chumel 2 taktů vyrazil na hromadnou projížďku směr Kopřivnice. Ve Štramberku na náměstí jsme udělali zastávku, proběhlo hromadné focení u kašny ve Štramberku a pokračovalo se dál přes Závišice, přes Prchalov, přes Příbor a potom zpátky do Lubiny. Celá trasa měřila asi 42 km. Následovaly opět soutěže a kolem 5. hodiny přijel Víťa Grošanov, který teda uváděl i ty další soutěže. Po výšce byly motocykly vystaveny k prohlídce. V 50. letech 20. století byla Java ve špičce motocyklových výrobců. Exportovala do mnoha zemí, zejména péráky, kývačky a panelky. Na srazu bylo k vidění nespočet variant Jav i ČZ, nejrůznějšího stáří. Zúčastnilo se asi 100 motocyklů, z toho 65 motocyklů bylo historických, to znamená vyrobených před rokem 69. A i ty další stroje do té stovky byly, řekněme, z toho ranku Java a ČZ. Akce dvojnásobně předčila loňský ročník. Díky němu ožil po 10 letech bývalý lubinský motoklub Forvers, kterému patří pochvala za letošní organizaci.